Strana 58, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište zlomkem, jakou část nám zbývá vybarvit, abychom získali celek. Pozor, ne jaká část je vybarvena, ale jakou část nám zbývá vybarvit, abychom získali celek. Dívám se na úlohu A. Co vidím? Kruh rozdělený na čtyři části, čili celek jsou čtyři čtvrtiny. Jednu čtvrtinu už mám vybarvenou, takže mě ještě zbývá vybarvit tři čtvrtiny. Tak, tady je to vlastně obráceně u toho B. Zase celek je čtyři čtvrtiny, vybarveny máme tři čtvrtiny a zbývá mě vybarvit pouze jedna čtvrtina. Co mě zbývá vybarvit? Do celku, to znamená, aby to bylo zelené celé. Jedna polovina. Protože tady to je rozdělené jenom na dvě části. Tak, D, -čko. chvíli počkám, vy mě napovíte. Zbývá vybarvit ještě. Celek jsou tři třetiny, jedna třetina už je vybarvena a dvě části ještě chybí vybarvit. Dvě třetiny. Tady chybí vybarvit jedna, ale co? Šestina. Tak, dopočítávali jsme do celku a koukám se na řešení, které máme správně. Takže vždycky máme celé, který je tady, když to jsou čtvrtiny, čtyři čtvrtiny. Jedna je zabarvená a ještě dopočítám do těch čtyř. Tři čtvrtiny ještě chybí vybarvit. Rozumíme, jak doplňovat do celku? bezvadný